Tady se bude vařit. Dneska tady máme vietnamský speciál. Budeme dělat mangový salát s krevetama a smažené jarní závitky. Na ten salát budeme potřebovat krevety, chili, zázvor, mango, mrkev, koriandr, perilu a tohle je thajská máta, nebo chcete-li klasnatka. Okurek, arašídy, stroužek česneku, třtinový cukr, rýžový ocet a rybí omáčku. A do toho všeho přijde mátový síru. Tak prvo si uděláme zálivku. Takže dáme 2 díly teplé vody. Tady použijeme panáka jako míru. Tak, teďka dáme 1 díl rybí omáčky. Takže 1 díl rýžového octa. Bam. Přidáme 1 chili papričku, ale nejdřív si ji musíme umýt. Trošku blbý možná. No. To je Vietnam, kamaráde. To je autentické. Krájíme si česnek. kolik lžiček? Přiměřeně. Kdo má rád sladší, tak víc, a kdo ne, tak míň. A máme hotovo. Nálev si hodíme bokem a připravíme si salát. Oloupeme si okurku. Z okurky si vyndáme jadřinec. Oloupeme si 1,5 mrkve. Mrkev si nakrájíme na velmi tenké nudličky. Okurky si nakrájíme stejným způsobem jako mrkve, ale celé délky, ať z toho není okurkový salát. Tak nakrájíme si mango. Akorát musíme dávat pozor na tu pecku, protože to je taková nevyzpytatelná tady. Ok, tak začneme z druhé strany. Je potřeba zvolit nezralé mango, aby se vám dobře krájelo. Aby se to nerozsračkovávalo. Tak se to dá říct. Mango zbavíme slupky. A mango si potom také nakrájíme na ty nudličky. Co nejtenčí. Nakrájíme si zhruba půlku manga na stejné nudličky jako mrkev i okurek. Oloupeme si kousek zázvoru a nasekáme si ho na jemno. Dáme si česnek. Rozpálíme pánev a nalijeme olej. Se nám líp vařilo, dáme si k tomu pivo. Na zdraví. Tak olej už máme rozpálený. A dáme si tam česnek se zázvorem. A přidáme krevety. Lehce zarestujeme. Přidáme trochu pepře. Nevadí, dobrý. A trochu soli. Přidáme 2 lžíce rybí omáčky. Nachystáme si mísu. Dáme si mrkev, mango a okurku do mísy. Řežeme si hrst koriandru, hrst máty a pár listů perily. A všechno si nasekáme na jemno. Tak a teď tam nalejeme zhruba půlku omáčky, kterou jsme si předtím udělali. A promícháme. Lehce. Vezmeme si hmoždíř, nasypeme tam trošku těch arašídů a pořádně je pomeleme. Stačí trochu.
Takhle to úplně stačí. No a tímhle je salát hotový. Nandáme si salát na taléř. Přidáme pár krevetek. A zasypeme arašídem. Tak dobrou chuť, Bušťo. Dobrou chuť. Mistře kuchaři. Ukaž nám, co jsi nám dneska uvařil. Je to velice dobré. Na jarní závitky budeme potřebovat mleté hovězí maso, jidášovo ucho, skleněné nudle, cibuli, jarní cibuli, 2 vejce, opět chili, mrkev, rýžový papír, rýžový ocet, rybí omáčku a ještě k tomu i sójovku. A tady máme už udělanou dopředu z předchozího jídla nálev. A můžeme se pustit do hlavního chodu. Takže nejdřív si zalejeme jidášovo ucho horkou vodou, aby nám změklo. A to stejné uděláme se skleněnými nudlemi. A necháme stát bokem. Do mísí si vhodíme maso. Přidáme mix perily, koriandru a máty. Cibulku si omijeme a použijeme 4 trsy. Teď si nakrájeme půlku normální cibule. Nakrájeme najemno. To je fála. Přidáme 2 vejce, jo. Přidáme 3 lžíce rybí omáčky. A 3 lžíce sojové omáčky. Špetku cukru. Přidáme 1 chili papričku. Pálí právě. Teď si musíme překrájet naše nudle. Přidáme je do masa. Teď ještě to jidášové ucho. To hodím sem, tady to nakrájím. A už to skoro máme. Teď už stačí jenom úplný základ. Usolíme. Zlehka opepříme. Teď to všechno promícháme dohromady. Tak, a je to. A takhle by to mělo vypadat. Teď si napustíme talířek teplou vodou. A tu budeme potřebovat k zabalování těch závitků. Takže namočíme si rýžový papír do vody, aby nám změkl. Si ho položíme na prkínko, ještě ho můžeme trošku tak. Tam dáme naši směs. Jak si to vytvaruješ, pak si to, počkej ještě, až to bude, no už je to měkké, tak to si to přehneš po stranách. Vlastník, jo. Pořádně stlačíme a domotáme. A takhle je závitek připravený na smažení. Nedávejte hotové závitky vedle sebe, jinak se vám přilepí a roztrhnou se. A tady už máme krásně ubalené závitky. A teď už jenom stačí rozpálit si pánev, dát tam pořádně olej, aby se to krásně fritovalo. Olej máme krásně rozpálený, takže teď už je čas to tam pořádně okoupat.
Vezmeme si kleštičky a často to obracíme. Protože se to strašně rychle připaluje. Musíme to pomalu otočit. Hlavně to neroztrhnout, dvě mrky. Jelikož je to hodně mastné, tak si položíme nějakou kuchyňskou utěrku na taléř. Asi tak po 10 minutách smažení, otáčení to vytahujeme. Smažíme to pěkně do zlatova. Takže hotové závitky si nakrájíme. Na závěr jsme to posypali tady těma arašídama, které jsme si namleli. S tímto bychom to taky mohli zkusit. Kubo, jaké to je? Vynikající.